Táta koupil botičky a maminka pásek. Zamyslí od zázek. Tak ještě. Paci, paci, pacičky. Táta koupil botičky a maminka pásek. Zamyslí od zázek. Paci, paci, pacičky. Táta koupil botičky a maminka pásek. Zamyslí od zázek. Trošička, tak ještě. Paci, paci, pacičky. Táta koupil botičky a maminka pásek. Zamyslí od zázek. No. Nadávám to, doufám. To máš takový červený kolečko. Víš? No. No, tak na ty to pověz. Aha. No. A kolik je Andrejce? Andrejce jsou teprve 3 měsíce. No, no. Je to velká holka, takže. No. Tak co? Tak to vypnu. Máš na ten červený.